Lidé se musí něčím bavit. Nejde jenom pracovat od rána do večera a chtějí se bavit každý po svém. Někdo chodí na houby a někdo má psy. Jsme na 10. výstavě, krajské výstavě psů všech plemen mimo Lovecka. Tuto výstavu pořádáme každý rok v měsíci září. V letošním roce se nám přihlásilo na 300 jedinců z 58 ras psů. Každá rasa má krajského vítěze, titul krajský vítěz a zadává se titul nejlepší mladý pes, nejlepší mladá fena. Na závěrečné soutěži bude udělen vítěz krajské výstavy Dolní Benešov roku 2007. Jako rok od roku máme čím dál víc zájemců o tuto výstavu a je to dáno za prvé prostředím lokalitou Dolní Benešov, která je vlastně spojnicí mezi Opavou a Ostravou. Výhodné to místo a také v neposlední řadě starostlivost pořadatelů, včetně starostlivost pana starosty, potažmo vedení fotbalového klubu FC Dolní Benešov. Pes je stělesněním všeho dobrého, v podstatě, co na tom světě je. No, my to zatím jenom zkoušíme. My jsme vlastně na druhé výstavě a ona se zatím musí rozkoukávat a chceme to jenom zkusit. No, já mám pejska a mám ho ráda. No, je to určitě kamarád, věrný jako přítel, taky společník v domu, ochrance, no všechno zkrátka. Máme doma nejenom jednoho psa, ale víc a žijeme s nima v rodinném kruhu úplně super. Pejsek se musí nejdříve vykoupat, vysušit, pořádně vyfénovat samozřejmě. Ten první den se mu stříhají čumáček a tlapky a ocásek pochopitelně. Že určitě výborná terapie jak na nervy. Já si myslím, že Dolní Benešov je mnohokulturní obec, město, to znamená, že ona podporuje nejen kulturu, nejen sport, ale i takové akce, které zdánlivě jako jsou okrajové, to znamená tato krajská výstava psů, ale ona není. Já si myslím, že krajská výstava psů má pro Dolní Benešov, ale i celý region veliký význam, protože je perfektně organizována, klub kinologický z Dolního Benešova se opravdu perfektně stará, ale nepodařilo by se mu to, pokud by nenašel sponzory a pokud by nenašel zázemí, jednak ze strany města a jednak ze strany dalších institucí, jako je například tady tento fotbalový klub, který tyto prostory poskytuje. Takže já jenom říkám, že je nesmírně důležité, že v Dolním Benešově se toho opravdu děje hodně pro všechny zájmové skupiny, to znamená i pro ty, kteří například se zabývají něčím jiným než jenom sportem a kulturou. A přesto, že se nacházíme na takovéto soutěži psů, tak se domnívám, že kromě společenské a soutěžní události je to záležitost také estetická, protože ti pejsci to jsou opravdu nejbližší přátelé člověka.